úvodních bojů s Devítkou Terezu Pavelcovou. Dnesky večer s basketbalem z Trutnova, kde za chvíli začne zápas 6. kola šance ženské basketbalové ligy domácí. Kara Trutnov přivítá poprvé v historii tady v téhle hale nový tým, který je docela zajímavým projektem. Už ten název napovídá LOH 2028 Chomutov, tedy chomutovská sestava plná mladých hráček, které můžou mít třeba ambice zahrát si v roce 2028 na olympijských hrách. Nejde jenom o chomutovské basketbalistky, v kádru se objevují mladé hráčky, které by se nedostaly třeba do soupisek, do těch základních rotací ve svých týmech. Je to něco podobného, jako zkoušela třeba slovenská hokejová mladá reprezentace v tamní nejvyšší soutěži. Výsledkově to samozřejmě nemůže být takové, aby ten tým vyhrával, ale jde o nabírání zkušeností a to v tomhle směru je určitě hodně potřebné. Jinak chomutovské mladé basketbalistky zatím odehrály v letošním ročníku šance, že byl 5 zápasů, ve všech 5 prohráli, ale ne vždycky nějak dramaticky. 73-69 to je výsledek ze zápasu na Slovance. A Slovanka je tým, řekněme, srovnatelný s Trutnovem. A bylo to jenom o 4 body, takže dnes určitě nemusíme vidět žádné vraždění nevinátek, žádnou jednoznačnou podívanou. Z pohledu Trutnova to sice jsou na jednu stranu povinné body, ale takovéhle zápasy bývají dost často docela ošidné. Takže utkání je připraveno ke svému začátku. Trutnov zatím z 5 odehraných zápasů 1 výhra, 4 porážky a hodně by domácím vyhovovalo budovat naplno, ale je tady první trojka. Natálie Svobodová, první střelkyní zápasu. 3 body pro chomutovský mladý tým. Na druhé straně zkouší odpovědět a úspěšně Amanda Kanciová. Takže první střely na obou stranách skončily tam, kde měly. Teď je tady faul Sary Rokanenové. První osobní chyba. Pochopitelně také první týmová po půl minutě hry. Zkouší další tříbodový pokus, tentokrát to bylo příliš dlouhé. Svobodová, stále Svobodová, půjde se sama do koncovky. Skočila Devon Brookshireová, ale Svobodová ukázala zajímavou individuální akci. Tříbodový pokus Rokanenové, tady bylo vidět v podstatě už v okamžiku, kdy míč opustil ruce finské hráčky, že to nebude úplně přesné. Pilařová měla si mít s Pavelcovou. Anastázia Koftunová za 2 body. Jediná zahraniční hráčka v sestavě Chomutova. Naopak domácí Trutnov má pochopitelně těch domácích, respektive zahraničních hráček výrazně víc. Devon Brookshireová jedna z nich, teď 2 body, 4-5. Pavelcová a trefuje trojku. To je druhá úspěšná trojka Chomutova ze 3 pokusů, stav 4-8. Dočková. Tohle už bylo trošku překombinované, naštěstí pro Trutnov to dobře dopadlo. Míčel do zámezí stečí jedné z chomutovských basketbalistek. Takže rozehrávat bude Kelly Truongová. Šerová měla chvilku času na koncovku. A využila toho. Rozová Koftunová. Pilařová doskočila, i když centimetry navíc rozhodně nemá. Natálie Svobodová za 2 body. 6-10 z pohledu Trutnova. A Chomutov je tady s dalším protiútokem. Vzala to na sebe kapitánka Mezihoráková, ale
nakonec je z toho ztráta. Kanciová. Teď je to až na Natálii Vlčkovou, která právě zakončuje za dva body kompletně zahraniční sestava. Karej Trutnov. Je to podobně zase jako v hokeji. Není to tak, že by Trutnov kupoval velké zahraniční hvězdy, ale paradoxně zahraniční hráčky jsou často levnější a dostupnější než ty české z různých důvodů. Trutnov jako jedno z mála, nebo prakticky jediné ligové město, které nemá vysokou školu, nemůže nabídnout mladým českým basketbalistám tolik, co další města, tak zkrátka musí jít touhle cestou. Za stavu 8-10 je tady Kaylee Truongová, s protiútokem ještě Brookshireová, zatím trefila všechny své pokusy, teď poprvé ne. Svobodová. Faul. Amandy Kanciové. Jsou z toho dva trestné hory. Pro Chomutov, konkrétně pro Terezu Pavelcovou. Pavelcová je na pěti bodech. 8-12 z pohledu Trutnova. Sara Rokanenová, ta umí vystřelit z dálky, teď malé kroky v podání téhle finské hráčky. Bylo tam docela dost těch rychlých, drobných krůčků. Sara Rokanenová jenom zakroutila hlavou, ale doma tušila, že bylo úplně v pořádku, možná to kroucení hlavou bylo spíš nad tím, že se ta situace takhle seběhla. Nad verdiktem trojice rozhodčích. To se ta kombinace teď nepřesná. No, Truongová možná to zkusí sama, tak nakonec ne. Ještě dvě další přihrávky, Rokanenová také nevystřelila, Kanciová také ne, teď Rokanenová a její trojkový úspěšný pokus. První trojka Trutnova, první body Sary Rokanenové, 11-12. No dobře, teď je Natálie Vlčková. Další trojka, Emma Bláhová, 12-15, už třikrát se mladé chomutovské hráčky prosadili z té velké vzdálenosti. Nebojí se střílet, ale oni se nebojí ani individuálních akcí nebo kombinací, zatím poměrně sympatický výkon. Jelena Brookshireová, třetí body z podkoše, 13-15. Horáková, dávka zadovkou na slepo, teď kroky na druhé straně. Bylo naznačení pohybu, pak návrat zpátky a ještě jednou. Což rozhodčí Adéle Civínové neodpustili. Míč pro Trutnov, konkrétně teď pro Truongovou.
Matočkovou, provinila se Ema Bláhová. Vůbec první faul Chomutova. Tohle utkání. Na trojka Sara Rokanenová po druhé trefuje za tři body. A Kmitnou jde poprvé do vedení. Trujongová v přípravě se jí hodně dařilo. Dnes bez bodu. Svobodová. Který tam udělala prostor Koftunová, ale viděli jste sami, jak to dopadlo s tou koncovkou, takže Rokanenová může vymyslet dlouhou přihrávku, nebylo to vůbec špatné na Kanciovou. Faul Truongové. První osobní chyba, třetí týmový faul. 3 minuty 15 sekund před koncem první čtvrtiny za stavu 16-15 pro Trutnov. Bláhová. Jí tam stála v cestě. Bulharská mistryně Dejana Stojanovská. Ní posila Trutnová tady pozor na Vlčkovou. Měla prostor. Ještě si vybrala Brukšérovou, ale ta byla už moc pod košem na to, aby se dalo zakončit lépe Svobodová. Koftunová, to byla přihrávka trošku z nouze, ale stejně z toho Chomutov vytvořil zajímavou příležitost pro Adelu Civínovou. Rucherová, první její trojkový pokus, hodně nepřesný, hodně krátká střela. To bylo vidět už při tom, jak Brukšérová v podstatě ani nevypustila ten míč tak, jak chtěla, nebyl tam žádný odskok, nic. Další faul teď v podání Stojanovské, její první, ale čtvrtý týmový už. A teď je to faul za dva trestné hory, protože to bylo při střelbě, respektive při té koncovce. Takže Ema Bláhová má před sebou dva trestné hory a možnost vrátit Chomutovu vedení zpátky. Prvé Bláhová úspěšná, zatím Chomutov všechny tři své šestky proměnil. A všechny čtyři už. Takže i Bláhová ke své úspěšné trojce přidává dva trestné hory. Je na pěti bodech 16-17 z pohledu Trutnova. Rokanenová. Trefuje Sara Rokanenová 8 bodů. Tady dva trestné hody pro Chomutov, protože to je pátý faul trutnovského týmu. Natálie Svobodová. A dvě šestky. Po páté Trutnov inkasuje z hranice trestného hodu. Po páté v řadě, po páté z pěti pokusů. A 100% úspěšnost platí dál. Natálie Svobodová 7 bodů.
jednou za dva, jednou za tři a 100% úspěšnost při trestných horech. To je zatím bilance nejlepší střelkyně Chomutova 18-19 tedy. Stanovská, Brookshireová. Zkusila to z otočky. Co lepší příbodový pokus, než předvedla Brookshireová před chvílí, ale pořád to nebylo ono. Začal do zámezí od domácích hráček. Báhová. Se individuálně uvolnila, parádní přihrávka, teď dobrá kombinace Chomutova a Kovtunová za dva body. I když to tam ke konci už trošku zdálo se malinko trhlo, tak to přece jenom vedlo k bodovému zisku, naopak na domácí straně další nepřesnost. 18-21, ještě jeden útok pro Chomutov, jeden pro domácí. Nebo možná víc, pokud přijde nějaké ztrátě nebo rychlé koncovce. Ale Chomutov teď nebude zřejmě nikam spěchat. Ještě 13 sekund na koncovku. No, ale když Kovtunová dostane takhle nabito, tak co by to nevyzkoušela? Po druhé v krátkém časovém rozpětí Kovtunová trefuje 18-23. Je Pilařová, její první faul, druhý týmový teprve. 4 sekundy na koncovku má Trutnov, Stojanovská. Měla by střílet, nakonec to stihla, ale jenom do obroučky. Takže 18-23 po první čtvrtině, potvrzuje se, že Chomutov sice papírově není favoritem v tomhle týmem LOH 2028 Chomutov. Zatím chomutovské mladé hráčky o 5 bodů napřed. Ale je potřeba říct, že to není úplně náhoda, že ten výkon Chomutova v první čtvrtině byl hodně sympatický. Pokud ho hostující tým dokáže udržet, bude mít Trutnov velké problémy. Soukupová. Další nepřesnost. Těch špatných přihrávek přibývá na straně domácích. Horáková, Kovtunová ze střední vzdálenosti, jenom do rukou domácích hráček. Jedličková to vzala sama na sebe, trefila desku ze spoda, ale se odrazil dobře. Z pohledu Trutnova, Stojanovská, koncovka taky nejde. Lenosová ještě píchla do míče, dokázala ho dostat na Kanciovou. Chvilku vypadalo na Soukupové pokus za tři, za dva zakončuje nakonec Amanda Kanciová, čtvrtý bod pro ní, 20-23. Chyba v driblinku, to se samozřejmě může stát. I na přerušovaný dribbling pravidla pamatují, i přerušovaný dribbling se objevuje i v nejvyšších soutěžích. Takže mezi Horáková společně s Bláhovou mohou začít
tvořit z pohledu Chomutova, no a Bláhová to dotáhla do konce. Její sedmý bod. 20-25. Soukupová. Anciová. Jagličková. Přece zemí posila z Olomouce. Pálí Stojanovská a trefuje trojku. To bylo z pohledu Trutnova docela potřeba. Máme dobrá práce teď Adely Mezihorákové a trojka. Podání Tereza Pavelcové po druhé se trefuje z velké dálky. 23-28. No, Danosová neproměnila opravdu vyloženou šanci teď. Kostunová, Pavelcová. A ještě jedna. Nekončí to. Tereza Pavelcová po třetí úspěšná za tři body. 11 bodů, 23-31. Náskok Chomutova roste. Stojanovská. Dva trestné hody pro Kanciovou. Faul. A Adely Civínové. Šestky pro Amandu Kanciovou. Osmibodová ztráta zatím z pohledu Trutnova. Vůbec první střelba trestných hodů pro Trutnov v obou případech úspěšná. 25-31. Anna Kanciová na šesti bodech. Mezi Horáková, Civínová. To ofous nevyšlo. Ve velké vzdálenosti, co vymyslí Rokanenová s Truongovou. Vyhrávka na obsazenou spoluhráčku. To není úplně ideální cesta. Mezi Horáková otevřela se tam dálnice až do koše. Adela Mezi Horáková trefuje svoje první body v utkání a 25-33. Jan Hrycko reaguje oddechovým časem na chomutovského soupeře a hlavně taky uvidíme, jak to jeho hráčky dokáží zrealizovat. Bylo nic zase tak úplně složitého. Složitější úlohu má Vrukšajrová a zatím si s ní nevěděla rady. Civínová faulovala, nebo Čermáková, jedna z nich. Nakonec je to 15, čili Adela Civínová. Druhý faul týmu i druhý faul Adele Civínové v téhle čtvrtině. Na Rokanenovou těžko zpracovatelný balón, ale Finka to zvládla a zakončila je na 10 bodech. 27-33. Čermáková. Těžké to bylo teď pro ní. Trungová a i pěkná narážečka zpátky Rokanenové. Níž pro Chomutov.
Longová teď zabojovala a získala míč. A navíc ještě je tu faul Valentiny Čermákové. První faul téhle hráčky. Longová dost často hledá Rokanenovou svými přihrávkami. Rokanenová teď netrefila. Rokanenová něco to nejde. I proto stále šestibodová ztráta Trutnova ve srovnání s mladým chomutovským týmem mezi Horáková, Koštunová. Valcová se neodhodlala vystřelit, byla by to pozice hodně složitá. Nakonec získává míč a dopředu může Vlčková. Trulongová, prostor na příbodový pokus. Ten si zazlobil míč v obručce, ale neskončil tam, kde si Kelly Trulongová přála. Stále tedy 27-33. Mezi Horáková zdálo se, že jí míč uteče, ale nakonec ne. Přesto z toho je ztráta Chomutova. Přihrávka na Pavelcovou byla moc vysoká. Tam Pavelcová je na tom výškově, řekněme, opravdu basketbalově, tak na tohle dosáhnout nemohla. Rokanenová. Není zatím jediná dvoubodová domácí střelkyně. Není 100% v koncovce. Co teď vymyslí mezi Horáková s Koftunovou, ještě Pilařová. Svobodová. Dva trestné hody. Po faulu Sary Rokanenové. Druhý faul finské rozehrávačky. První týmový faul Trutnova v téhle čtvrtině. Ale Trutnov pořád ještě není ani na 10 bodech v téhle části, což samozřejmě není úplně důvod ke spokojenosti. Naopak na druhé straně Natálie Svobodová natahuje tu šňůru úspěšných šestek. A hned dvakrát. Osm trestných hodů v řadě proměnil Chomutov. Zatím jsme tady v součtu s dvěma šestkami Amandy Kanciové viděli 10 trestných hodů a všechny přinesli bod. Počková, Brukšajerová dělá si prostor sama. Ještě si sama doskočila. Na druhý pokus už to nešlo. Tam s tím chomutovské hráčky počítali. Hodně to tam připomínalo neprostupný les, přes který Brukšajerová zkoušela zakončit. A opět chomutovská trojka. Tereza Pavelcová už po čtvrté trefuje tříbodový pokus. Nejlepší střelkyně zápasu, zatím se 14 body. Brukšajerová tato zkouší po třetí, ale to není hráčka na střelbu z dálky. A další dva body pro Terezu Pavelcovou. Ta se tedy rozjela k výbornému výkonu. No a je tady pomalu čas na to, aby Trutnov začal vyhlašovat budíček, protože prohrávat s Chomutovem, s tímhle mladým chomutovským týmem o 13, to je něco, co by domácí neměli dopustit. Kelly Trulongová snižuje 29-40. Pořád asi bude o přestávce důvod k pořádnému fénu v kabině. Svobodová. Další faul, tentokrát podání Natálie Vlčkové. Natálie Vlčková.
Hráčkám Trutnova dělá problémy obrovská pohyblivost chlumutovských hráček. Natálie Svobodová a dva trestné hody. Tak uvidíme, jestli k těm svým už čtyřem proměněným přidá další. Minimálně jeden, ano. Druhý už ne, 29-41. Natálie Svobodová na 10 bodech, 29-41, Trungová. Nezdálo se to být jako úplně složitá pozice, ale mohla být, protože Trungová musela dávat pozor na soupeřky, které nebyly úplně daleko od ní. Za 12-bodové Manko Gandlsová, neúspěšná individuálně, přes Terezu Pavelcovou se neprosadila, nebo to byla Koftunová nakonec. A další povedená kombinace, Chomutová, zakončena Natálií Svobodovou. 29-43. Tady druhý odechový čas Jana Hrycka. Zatím moc neměla komu, nakonec kombinace, na jejímž konci je Trujungová. 4 body pro tuhle Američanku s vietnamskými kořeny. Bláhová Trujungová i sebrala míč a jde si pro další dva. Ano. Kelly Trujungová po druhé. Během pár desítek sekund získala míč, poprvé z toho byl soupeřů faul, po druhé 2 body. Přeci jenom 4-bodová korektura ještě před poločasem, ale teď je tady ještě prostor pro Chomutov. 5 sekund na střelu, Koftunová stihne vystřelit, ale nepřesně. Ještě míří dopředu Vlčková, zkouší to rychle, Trulongová, 3-bodový pokus a trefuje. Tak Kelly Trulongová to vzala na sebe a teď se hodně postarala o to, že ta nálada v trutnovské kabině bude přeci jenom o malý kousek lepší. Je tady konec první půle, 36-43. 7 bodů Kelly Trulongové v posledních možná 40 sekundách. Přeci jenom malinko posunulo ten...
ženské basketbalové ligy mezi Trutnovem a týmem LOH 2028 Chomutov. Mladé chomutovské hráčky v první půli doslova zářily. 43 bodů, výborný výkon, vydařená koncepta, sebevědomé počínání při střelbě z dálky i pod košem. Zatím Trutnov dotahuje a není to náhoda. Jenomže hotovo ještě není, to v žádném případě. Bude teď zajímavé sledovat, co se změnilo na výkonu obou týmů po té přestávce, která přišla v hotasi zejména Trutnovo, i když těch 7 bodů Kaylee Trongové v závěrečných sekundách mohl nakopnout trutnovské hráčky. Tady Ganosová. První dva body pro ní, 38-43. Jak jsme říkali na začátku, že hráčky Chomutova budou sbírat zkušenosti, tak mezi to sbírání zkušeností určitě bude patřit i boj s vlastní psychikou a s nervozitou, protože ten náskok byl 14-bodový před chvílí. Teď je na 5 bodech a i s tím se basketbalisti musí naučit srovnat, poprat a hrát jako by nic. Vidíme, jak to Chomutovu půjde. Vlčková, Lenosová, Rokkanenová, Anciová, Vlčková a Ganosová. Ne. Na druhé straně mezi Horáková. Faul Natálie Vlčkové. Tak nakonec faul připsán Ganosové. Asi. Je to tak. Natálie Svobodová, dva trestné hody. Je Svobodová zatím na 6 bodech z trestných hodů, teď už na 7. 7 z 8. Velmi dobrá úspěšnost z trestných hodů, k tomu dalších 7 bodů, takže Natálie Svobodová se 14 body, druhou nejlepší střelkyní zápasu po Tereze Pavelcové. Celá trefuje za 3. 9 bodů pro Amandu Kanciovou. Rozdíl 4 bodů. Pilařová, Kovtunová ji udělala místo. Dobře Ganosová, zatím v tom úvodu třetí čtvrtiny je víc vidět než za celý první poločas. A potvrzuje to dalšími dvěma body. 43-45. Borová dokázala ještě dosáhnout na ten míč a na to, v jaké byla pozici, tak ta koncovka byla nadějná. Truongová po druhé. Jí míč vyskočil z obroučky při Borové střele dnes. Koncovka Terezy Pavelcové neúspěšná, ještě mezi Horáková. Příborový pokus. Ano, ale neúspěšný. Natálie Svobodová svou druhou trojku nepřidává a tady je Ganosová, která utíká míč.
Taková krátká střela. Ještě hostující hráčky reklamují teč a také to jeden z rozhodčích, kterými dnes jsou Maximilian Zavřel, Petr Majerčík a Natálie Karabinová, tak potvrzují zřejmě, i když se tam ještě sudí dohadují mezi sebou. Míč pro Chomutov. A 12 sekund na koncovku. Mezihoráková zbavila se Vlčkové. Konciové, která si pohlídala balón. Nová Vlčková, Rokanenová. Si dávat pozor na kroky, Kanciová má šanci vystřelit za tři a po hodně dlouhé době jde tlukem do vedení. 46-45. Svobodová. Další doskok domácího týmu. Deset-dva zatím na začátku druhé půle. Golongová, Gandlsová. A na rozdíl od té první půle to teď Trutnovu padá do koše. První odechový čas v utkání vůbec pro Petra Tremla, trenéra hostů. Z pohledu Chomutova, který by se potřeboval chytit, ale teď tu jsou kroky Terezy Pavelcové. Tím není samozřejmě důvod, aby chomutovské hráčky dávaly hlavy dolů. Pořád ještě tenhle zápas mohou vyhrát. Ale náskok se rozplynul jako pára nad hrncem. Teď Kanciová, tu se rychlou koncovku. Zespora do obroučky, na druhé straně se trefuje Natálie Svobodová, 16 bodů. Natálie Svobodovou na rozdíl jediného bodu. Rokanenová, to teď už pár minut střelecky mlčí, ale nemlčí. Gandlsová, 8 bodů. 50-47. Pro Gandlsovou a 50-47. Svobodová jenom do obroučky a faul v zápětí. Je to Natálie Svobodové. Nakonec faulovala Tereza Pavelcová podle rozhodčích. Tak Natálie Svobodová. Její první faul. Trulenová. Bučkové zpátky. Která si došla do koncovky, ale netrefila. Kanciová ve spolupráci s Vlčkovou ještě doskočili. Teď kroky Sáry Rokanenové. Po druhé v dnešním utkání tahle zkušená finka spáchala tenhle přestupek proti pravidlům. Mezihoráková těsně, ale vedle.
druhé straně Trubungová. Rokanenová. Faulovaná mezi Horákovou, pro ní první faul v utkání. A Sara Rokanenová může svůj zatím 10-bodový účet rozšířit z trestných hodů. První pro ní. Tak nakonec Civínová faul, ne mezi Horáková. Rokanenová na poprvé úspěšná. Na podruhé nikoli. 51-47. Faul Sary Rokanenové, která tam stála v cestě, odmítla uhnout. Třetí osobní chyba pro Saru Rokanenovou. Sara Rokanenová, ona i vzhledem k tomu, že hraje hodně minut, tak těch faulů sbírá poměrně dost pravidelně v každém utkání. Je to hráčka, která neuhne ze souboje a občas to zkrátka přinese. Hvězd rozhodčích proti Trutnovu. Ovtunová. Bláhová. Faulovaná Truongovou. Faulovala druhý faul Kelly Truongové. Má zatím 4 body za tuhle čtvrtinu, další nepřidá, protože si teď dvě hráčky nerozuměly, Jema Bláhová s Natálí Svobodovou se nepochopili, přihrávka mířila do autu. Božková, Truongová, Kanciová za 3 body ne, ale Božková ještě doskočila, teď Kanciová za 2, doskakuje Ganlasová. Truongová si udělala místo, ani teď ne. 4 koncovky v řadě Trutnovu nevyšly. Na druhé straně prostor na 3-bodový pokus, to je škoda z pohledu Komutová. Emma Bláhová měla dost času na zamíření a ta rána nebyla zase úplně špatná. Ganlasová na 10 bodech, ve druhé půli je to úplně jiná branga nosová než v prvním poločasu. 53-47. Míč pro Komutov, který zatím ztrácí druhou, respektive třetí čtvrtinu o 13 bodů. Za dosud odehraných 7,5 minuty. Tohle je za 2 body, pokud by to bylo za 2 body. Ale ani Chomutovu teď nepřeje obroučka. A další. Přesná koncovka Julie Pilařové. Faulovaná Stojanovská. Čárková a její první faul v tomhle utkání. Třetí týmová osobní chyba. Respektive třetí faul týmu Vočková, po ní Stojanovská. Jedličková přes Kovtunovou to zkusila, i když má o hlavu půl méně. Velcová, proti Ganlasové těžké s faulem. Ganlasová a její druhý faul. Je to její druhá osobní chyba, zároveň se dá o čtvrtý tým faul.
protože to bylo při střelbě, tak jsou tady dva trestné hody pro Terezu Pavelcovou. Se 16 body se Pavelcová dělí se Svobodovou o momentální pozici nejlepší nebo střelky na zápasu už nedělí, protože už má Pavelcová zatím o bod víc a může přidat ještě jeden. Trefuje. Aspoň tohle Chomutovou funguje. 18 bodů pro Terezu Pavelcovou, 49 pro Chomutov. No, pořád je tam ztráta ve srovnání s Trutnem. Blučajerová zablokovaná Kovtunovou. Velmi dobrá defenzivní práce. Jedličková. Stojanovská. Janosová. 12 bodů. 55-49. On to zkouší od Pilazové, teď Bláhová. Půjde do plných, ještě zkoušela přihrávat již do autu od Natálie Vlčkové. 6 sekund má Chomutov na střelu. Bodový pokus, který tentokrát Tereze Pavelcové nevyšel. 4 úspěšné trojky už ale Pavelcová má na svém kontě dnes. Teď Jančárková. Faul. Anny Jedličkové. Druhý faul. Ale mělo by to být 5. faul týmu, takže 2 trestné hody. Pro Chomutov, je to tak. Ema Jančárková zatím čeká na svůj první bod v utkání. Teď má šanci. A dává oba dva. Jančárková byla 100% úspěšná. Snižuje 14 ze 16 trestných hodů proměnil Chomutov. To je velmi dobrá bilance. Teď faul Anastázie Kovtunové, první v utkání a 2 trestné hody i pro Devon Brookshireovou. Trutnov zatím házel dvakrát šestky jenom. Amanda Kanciová úspěšná 100%, Sara Rokanenová 50%, tak co přidá? Devon Brookshireová. Dva. Po další době se Devon Brookshireová trefuje, zapisuje si nějaké body na začátku zápasu. Střílela v prvních 3 minutách 6 bodů, pak až do těchto šestek nic. Takuje Vlčková a bude to mít do autu, ale Brookshireová to ještě zkoušela doběhnout, ale bylo víceméně jasné, že to nepůjde. Vlčková. Domácí tam sáhli do té přihrávky Ganosová na Brookshireovou. Asi počkala na střelu, zkušeně. 59-51. Posledních 5 sekund třetí čtvrtiny. Tady by měl Chomutov střílet, ale nevypadá to, jestli se k tomu Mezihoráková vůbec dostane. Asi si nepohlídala úplně čas. Třetí desetiminutovka je tady. Chomutov ji odbránil velmi dobře. 8 bodů. Jenom nastřílel Chomutov tentokrát. 23-8, to je s 8-bodovým náskokem a se sebevědomím, které mu ostatně nemělo chybět od začátku zápasu proti mladému týmu Chomutova.
Ale dlouho, dlouho se domácí nemohli prosadit. Stojanovská, Brookshireová. Valcová si počkala na ten míč. Může jich mezi Horáková zrychlila na pár krocích. Pilařová. 7 sekund ještě času na střelu dost. Mezi Horáková ne. Stojanovská. Střela s faulem. Pilařová. Druhý faul v tomhle utkání. A dva trestné hody pro Stojanovskou, která se zatím zapsala jednou trojkou do střeleckých statistik. Teď přidává svůj čtvrtý bod. Úspěšná také 100%. 61-51. Pilařová zablokovaná Ganosovou. Skvělý blok, skvělá obranná práce. Zapětí další šance na koncovku, ještě doskok Koftunové, ta si tam dělá prostor. Situace rozkoku, není to faul. Míč dál pro Chomutov, ale další dobrá práce Trutnova v defenzivě, konkrétně Devon Brookshireová. Pracovala skvěle. Holcová proti Ganosové se neodvážila střílet. Pilařová za tři body. Skakuje Stojanovská, je faulovaná. Mezi Horáková fauluje vůbec poprvé v tomhle utkání. Stojanovská, Ganosová. Stojanovská trefuje za tři. Tak, 4-51. Cibínová taky zkouší trojku. Ale ta střela šla hodně doprava. Stojanovská. Faul. Chomutova. Natálie Svobodová a její druhý faul, třetí faul týmu v téhle čtvrtině. Stojanovská si tam došla pro nechtěný úder do obličeje. Z toho ztráta protiútok a dva body pro Terezu Pavelcovou. Valcová na 20 bodech, suverénně zatím nejlepší střelkyně zápasu. Stojanovská, krátká střela, ale míč se odrazil dobře pro domácí. Střela s faulem. Jedličková bude házet dva trestné hody. Je to čtvrtý faul Chomutova za 2,5 minuty. Jedličková jednou, ale Brookshireová rozkakuje a přidává další dva body. Na to skore se dostává tam, kde
To asi řada domácích fandů, nechci říkat čekala, ale věřila, že bude takhle vypadat. Out. Míč už byl, respektive míč ne, ale nohy Natálie Svobodové byly za čárou. A další ztráta Komutova. Jindičková, Stojanovská. Počkala si na šanci vystřelit za tři body, ale hodně nepřesně. Pilařová, Civínová, Kovtunová. Pěkně sehráno teď od Komutova. 8 bodů pro Kovtunovou, 55 pro Komutov, ale stále 14 bodů minus. Zůstává to dál i po koncovce Terezy Stříčkové. Svobodová, Kovtunová a Pilařová. Klasy, odvážně a hezky pro dva body. 57-69, 12 bodů rozdílu, oddechový čas pro domácího Jana Hrycka. No, je znovu potřeba zopakovat, že ten výkon Komutova v prvním poločase byl opravdu vynikající. Že to nevychází ve druhé půli, to se zkrátka tak mladému týmu může stát. Důležité je, že bojovnost zůstává dál na straně komutovských hráček. Civínová, Bláhová individuálně s faulem od Anny Jedličkové. První faul Trutnova v téhle čtvrtině, pro Anu Jedličkovou třetí. Dva trestné hody bude házet Emma Bláhová, zatím 7 bodů. Jednou za dva, jednou za tři. A zatím 2 ze 3 šestek. Jedna šestka úspěšná. 69-58 z pohledu Trutnova. Nepřesně teď Brukšajrová nečekala takhle prudkou přihrávku. Byla v pohybu, šla si pod koš. Tady to spíš ne úplně dobře provedla Diana Stojanovská, než by se něco dalo vyčítat Devon Brukšajrové. Váhová, Pilařová. Ztráta Komutova, Pilařová to zkoušela individuálně, ale pak v momentě, kdy chtěla přihrát, to nebylo přesné. A
Kruongová delší dobu nebyla na palubovce, ale vrací se v poměrně velkém stylu. První trojka Kaylee Kruongové v dnešním utkání, 12 bodů pro ní. 72-58. Zavá nepřesně, další protiútok Trutnova, táhne Jedličková. Nabídka pro Barboru Soukupovou, ale ta ji nevyužila, na druhé straně Bláhová. 10 bodů Emy Bláhové. 62-70. Z pohledu Trutnova. Durkšejrová. Faulovaná Koftunovou. Jednak faul při střelbě, jednak pátý týmový, takže hned dva důvody k tomu, aby Brukšejrová házela trestné hory. Samozřejmě bude mít k dispozici jenom dva, nikoli dvojnásobné množství, ale i tak další možnost odskočit pro Trutnov. Tady Vlčerová úspěšná. Na druhé straně Koftunová, faul. Dva trestné hory pro Koftunovou, faulovala Truongová. Hráč s číslem 15, Kaylee Kruong. Bylo to v střelbě, takže dva trestné hory Anastázia Koftunová. Anastázia Koftunová může dát teď 10. bod Chomutova v téhle čtvrtině, trefuje. A i na podruhé. Anastázia 74-62. Kupová byla v takové pozici, že kdyby trefila, bylo by to jenom za dva, v uvozovkách jenom. Ale nebylo potřeba řešit, jestli dva nebo tři, protože to v koši neskončilo. Na rozdíl od koncovky Jany Vrátilové. Deset bodů rozdílu, necelé tři minuty. Kdyby se Chomutovou ten závěr nějak hodně povedl, tak to ještě může být dramatické. Ale Trutnov by si to mělo pohlídat. A to i tím spíš, že vlastně žádné z hráček nehrozí vyfaulování. Na třech faulech Jedličková, Kruongová, Rokanenová, takže pořád ještě se dá trošku přitvrdit v tom závěru. Pouhé dvě osobní chyby. Respektive za týmové fauly. Na druhé straně fauluje Koftunová, po třetí. Faulovaná Anastázia Koftun, to třetí osobní chyba. Šestý faul Chomutová, takže další dvě šestky pro Vukšerovou. Zatím 16-bodová hráčka. Úspěšná. Takže zpátky na 12 bodů, rozdíl ve skóre. To se týká Bláhová. Longová sice dokázala zasáhnout míč, ale až teď je po nebezpečí pro Trutnov. Jedličková byla tam moc sama, takže to trošku přibrzdila, ale v té chvíli rozumné rozhodnutí. Jedličková se nemá komu, musí dozadu. Kruongová, ta se dokáže individuálně uvolnit a teď to ukázala. Krásná individuální akce od Kaylee Kruongové. Kruongová
Hout Terezy Stříčkové. Vůbec první v dnešním utkání, třetí foul týmu. Příbodový pokus trefuje. A dala Civínová vůbec první body v dnešním utkání a hned 3-1. 67-78, pořád pohodlný bodový polštář Trutnova. Soukupová bude muset zpátky na Truongovou. A má 4 sekundy na koncovku. Trutnov to stihl ještě v čase, ale nikoli přesně. Poslední minuta začala. Kroky. Brzdí teď Chomutovský rozlet při téhle akci. 3/4 minuty před koncem míč pro Trutnov. Trutnová Soukupová, po ní Stříčková. Toho už bylo moc kombinací, moc přihrávek, naopak málo přesnosti. Takže dáreček pro by míče pro Chomutov. Všem 24 sekund před koncem už to nic zásadního řešit nebude. 11-bodový náskok Chomutova. Který míří za svým druhým vítězstvím v letošním ročníku šance Žubl. A znovu je potřeba pochválit Chomutov především za ten první poločas, který se postujícím hráčkám hodně povedl. A i ve druhé půli tam ukázali řadu dobrých momentů. Nevyšlo to sice, co se týče výsledků, ale herně to vůbec nebylo zlé. Ještě možná jedna střela, Truongová už asi střílet nebude. To přesně po tom zámořském vzoru dohraje 78-67 pro Trutnov v utkání s týmem LOH 2028 Chomutov. Zápas končí, Trutnov boduje tak, jak se čekalo, že bude bodovat, ale jednoduché to rozhodně neměl. Tereza Pavelcová 20 bodů, Natálie Svobodová 16, to jsou nejlepší střelkyně Chomutova na druhé straně. 18 bodů Brookshireová, 14 Truongová, 12 Galnosová, Kancilová, 11 Rokanenová,